Thank you.
Thank you.
Yeah.
Vede! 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 Vede!
Thank you.
chodí přes nás, tak já chodí přes nás, tak já myslím si, že může Marta si vezme střídat, tak to nějaký štít. Tak já budu zase dát, tím pádem jak to nepoběžím a nebudu hrát přes něj, tak mám všechny to dobře. Každopádně musíte zlepšit ten příjem. Já mu to slepě, já bych tam nedošáhnu. Ale teďka do konci jsme tak možná, že oni jsou vysoký a mají tam ty hodky docela jako vysoko, takže máme rozhozený příjem, ale na hrát, jak to se šlo někam za mě, je to těžký, Thank you.
tam těší.